Tuhle pohádku jsem napsala pro svého vnoučka Marečka. A někdy je to s ním totiž boj u jídla, hlavně když je na pořadu dne třeba zeleninová polévka. Ale miluje hru Minecraft a tak jsem toho využila a v pohádce jsem ho vtáhla přímo do toho kostičkového světa, kde měl opravit rozbitý most. Ale tam zjistil, že síla ze sušenek na to nestačí a že to v tom Minecraft světě funguje stejně jako v tom skutečném. Že pořádná stavba, jako je například lidské tělo, se buduje z pořádného stavebního materiálu. Myslím si, že od té doby Marek uvažuje o jídle trošku jinak. Tak můžete se na tu pohádku podívat a třeba pomůže i vašim dětem.